tak ono není celodnotí, ten výsledek hovoří jednoznačně, prostě 5-1. To mužstvo, ta deka teda neopadla, prostě po těch posledních třech kolech se projevila v plné náhodě v tom druhém poločase, kdy prostě první poločas jsme schopni odehrat na velice slušné úrovni, myslím si, že byli lepší mužstvo, že jsme měli 200% šance, které prostě bohužel byla neskončily, což se nám posledně dostalo často a vlastně de facto po prvním polu v naší síti, v tom začátku druhého poločasu, tam už na hřišti fungovalo jedno mužstvo a vlastně během 15 minut vybral celý 4 góly a ten zápas už jenom dohrával. Jako pro mě nic je nic prostě. Jako jenom, já můžu jenom pogratulovat mužstvu k záchraně a my v Opavě prostě musíme pracovat na tom, aby se taková situace neopakovala a vrátili jsme se co nejdřív do té důležitosti.